Dobré odpoledne všem, už to slyšíte dneska asi po páté, tenhle ten pozdrav, nebojte, už bude taky přestávka, ale než bude, tak já bych vám chtěl něco říct o kvalitě a kvalitařině. Jmenuji se teda Václav Klimeš, pracuji v CZNiku, mám tam na starosti testování, sekundární podporu, dokumentování a kvalitařinu a mám tam k tomu pár lidí k ruce. Tak tohleto téma, nebojte se přiznat, že potřebujete SQA. Já ho nějak rozeberu. Napřed řeknu, co to vůbec je kvalita, protože to SQA znamená Software Quality Assurance, takže o čem vlastně tady se bude těch 20 minut jednat. Potom, proč se zajímat o kvalitu? K čemu, komu kvalita je? Představím nebo zmíním 4 technické, typické role ve firmě a řeknu, co asi tak každá z těch rolí může pro kvalitu dělat. A myslím, že toho nebude úplně málo. A vlastně to je na úvod. Tak já se jen tak pro informaci zeptám, protože vy jste tady z různých společností, kdo z vás zvedněte ruku, kdo má nějaké podřízené? Kdo? Jeden, dva, tři. Není vás mnoho. To, dobře, děkuji vám. Já jsem schválně tu přednášku cílil tak, aby i ten, kdo vlastně není nějakým pracovníkem, který má rozhodovací pravomoce, aby si z ní mohl něco odnést. Čili jsem-li v uvozovkách pěšák ve firmě, a samozřejmě víme, že ty pěšáci jsou ty nejdůležitější, tak co, a mám zájem o kvalitu, co můžu dělat? Tak, zhruba do toho, co to teda je kvalita? Já se budu často opírat o známý soubor norem, to těch 9000-kových v českém překladu, případně, takže kvalita je tam definována jako stupeň splnění požadavků souborem inherentních charakteristik. Tak, člověk musí trošku mít to technické myšlení, aby se k ním dokázal prokousat. Já jenom vysvětlím možná neobvyklé slovo inherentní. Inherentní znamená něco, co je dáno, co je dáno vnitřkem, co je neoddělitelné, nerozlučně spjaté s tou věcí. Čili já nevím, jestliže mluvíme o nějakých jabkách, můžeme říct, že jsou zelená, šťavnatá, kyselá a v Kauflandu je mají za 19,90 kilo, jo, tak ty první tři charakteristiky, ty jsou inherentní. A to, ta cena je něco, co bylo nalepeno zvnějšku a lze to odpárat. A tahle ta definice kvality nám říká jednu zásadní věc, že ta kvalita je nerozlučně spjata s tou nějakou službou nebo softwarem. Budu spíš asi mluvit o softwaru. Čili je to něco, co nelze dodat zvenku, jako napřed něco udělat a pak řeknu, tak a já se budu snažit, aby to bylo kvalitní teď. Jo, tak tenhle přístup jde docela špatně. Existuje několik modelů kvality softwaru, já jsem vybral jeden, je tam spousta takových podstatných men, které hezky znějí, použitelnost, spolehlivost, přenositelnost, účinnost, vhodnost, nemá asi smysl je rozebírat úplně podrobně a říkám, je to jenom jeden z modelů, ale každý si může trošku představit, co, jak by měl asi kvalitní software vypadat nebo jaké charakteristiky by měl mít. Tak a já tady předvedu takové schémátko. Jeden z těch termínů, které už jsem použil, je Quality Assurance, čili v tom českém překladu těch norem je to prokazování kvality a je to definováno jako poskytování důvěry, že budou splněny požadavky na kvalitu. Tak poskytování důvěry v tu. Tohleto se často, to SQA se často používá jako synonymum pro testování, že jo. Hledáme testera lomeno ruské pracovníka SQA, jo. Často to vidím na webech a v nějakých personálních agenturách. Máte asi nějakou představu o tom, co to je testování, co to je prokazování kvality, to jsem teď definoval, alespoň zase vycházím z té normy ISO 9000. Tak podle vašeho názoru uděláme takovej kvíz. Kdo si myslí, že prokazování kvality v oblasti softwaru je totéž, co softwarové testování?
ruce nahoru, kdo si, kdo vnímá, že to jsou synonyma. Dobře, jeden, dva stateční. Tak, jaké jsou další možnosti? Řekněme, kdo si myslí, že testování je podmnožinou prokazování kvality? Aha, dobře, docela dost. Kdo si myslí, že prokazování kvality je podmnožinou testování? Jeden, dobře, děkuju. Tak, kdo si myslí, že prokazování kvality a testování mají neprázdný průnik? Dobře, 4, 6, dobře, děkuju. A kdo si myslí, že to jsou jako vlastně úplně různé věci? Jeden, dva, dobře, děkuju. Tak, já osobně, tak jak chápu kvalitu, se přikláním k té poslední možnosti. Testování je něco vlastně úplně jiného. Jak já prokážu, jak já poskytnu důvěru, že požadavky na kvalitu budou splněny? Tím, že to otestuju, a jak to udělám? Tak, že to otestuju, řeknu, je tam nula chyb. No a někdo řekne, no tak to si to asi neotestoval moc dobře, jako jo. A nebo řeknu, tak... Potestoval jsem to, našel jsem tam 42 chyb prostě s velkou závažností. A kdo řekne, no to asi není dobrý software tohleto. Jo. Prosím vás, já si myslím, že prokazování kvality nebo poskytování důvěry, že požadavky na kvalitu budou splněny, plyne z toho, že mám nějaký postupy a já ty postupy aplikuju. A kdo je v případě vývoje softwaru aplikuje? No, vývojáři. Vývojáři jsou ty, kteří vlastně jejich činnost poskytuje tu důvěru, že požadavky na kvalitu budou splněny. To je můj pohled. Ono tohleto, vidíte tam spoustu volného místa, není to samoučelný. To schéma, jak ho ta norma naznačuje, je poměrně větší. To testování patří do nějakých škatulky, které se obecně říká řízení kvality. Zase ty definice nejsou úplně intuitivní, proto je tam radši píšu, je to plnění požadavku na kvalitu. Myslím si třeba, že to, co patří do řízení kvality a nepatří do testování, jsou kontroly třeba nějakých procesů, které hrají roli ve vývoji. Nikoliv jejich výsledků, ale těch procesů. Další věc je zlepšování kvality, čili zvyšování schopnosti plnit požadavky na kvalitu a plánování kvality. A teď jak to spolu souvisí? Je tam takhle spousta šipek, mělo by to jít odzhora, právě proto, že jestliže chci vytvořit kvalitní software, no tak je úplně nejlepší, když jako má o to zájem vedení té společnosti, nebo když chci poskytovat kvalitní službu. Samozřejmě to je analogická věc. Čili ta norma počítá s tím, že existuje něco jako politika kvality, což je něco, co se přímo odvíjí od politiky celé té společnosti. Čili je to věcí top managementu. Na základě politiky kvality by měly být stanoveny nějaké konkrétní cíle, určeny procesy, kterými se to těch cílů dosáhne. Potom by vlastně ty služby by měly být poskytovány a software by měl být vyvíjen právě v návaznosti na tyhle ty procesy, podle těch procesů. Mělo by se to všechno otestovat, jestli to tak opravdu je, ať už ten proces nebo ten výsledek, to je to řízení kvality. Měly by se z toho vyvodit nějaké důsledky, jak teda vyvodit důsledky a na základě jich by se měl ten proces upravit. A takhle, když to budeme dělat, prostě neustále reflektovat tu činnost a zlepšovat vlastně, dělat nějaké malé kručky, tak prostě kvalita by měla růst, což praví norma. Já jsem tomu nakloněn věřit a v CZNiku se o to konec konců docela tímhletím způsobem snažíme. Ono to vlastně potom, kdo znáte Demingův cyklus, tak já si myslím, že tam je těsná paralela těch čtyř činností. Naplánovat, provést, zkontrolovat a upravit ty procesy. Tak, to byl takový teoretický rozbor. A teď k čemu to vůbec je, tadyhle taková, řekněme, akademická záležitost.
Přínosy péče o kvalitu jsou mnohé. Jsou tam vlastně, přímo ta norma definuje čtyři. Jednak je to udržování zaměření na stanovené cíle. Prosím vás, já předpokládám, že vaše společnosti, ze kterých pocházíte, že mají v nějakým tom plánu, v těch výhledech a záměrech něco jako zlepšování se, zlepšování produktů, lepší vztahy nebo dobré vztahy se zákazníky, dobré vztahy ve firmě. Čili pokud ano, tak snaha o kvalitu je vaším přítelem. Potom efektivní používání zdrojů. Samozřejmě jsem byl zaměřen správným způsobem na to podstatné, šetřím tím časem, úsilím, procesorovým časem, hardwarem, tímhle vším. Ty moje produkty, ať už je to software nebo služba, jsou kvalitnější. A to samozřejmě vyúzkí taky ve spokojenost a důvěru zainteresovaných stran, což nejsou jenom zákazníci, ale můžou to být technici, vlastně asi my, protože asi tady jsme tak vesměs z technických pozic. Management je spokojenější, čili budoucnost je zkrátka lepší. Tak, to byl takový nutný teoretický úvod. A já vezmu první pozici, kterou nebudu představovat. Buď máte ve společnosti nějaké testery, nebo aspoň tušíte, co takový tester jako dělá a k čemu by mohl být dobrý. A já to teď souvstažním s těmi myšlenkami o kvalitě. Takže vezmu věci, které každý jednotlivý tester, ačkoliv třeba nemá nějakou velkou podporu ze stran svého nadřízeného a tak dále, by klidně mohl dělat. Testeři samozřejmě testují software, to je nad slunce jasnější, ale oni můžou testovat spoustu dalších věcí. Můžou třeba testovat specifikaci toho softwaru. Proč ne? Tak mám nějakou představu, jak by měl software, nebo jak by měla specifikace vypadat, že jo? Testování vždycky je, že mám dvě věci, tu realitu a nějakou představu nebo popis a já to zkouším spárovat a zjišťuju, kde se to odchyluje. Čili jestliže specifikace by měla být nějak jednoznačná, měla by být úplná, měla by být ověřitelná, že jo? Ty požadavky na ten software by měly být takové, aby šly ověřit. Zadání totéž, dokumentace softwaru, určitě ji lze otestovat. Taky to děláme. Že jo? Jestli vůbec existuje, jestli je úplná, jestli jak se koresponduje s tím softwarem, jestli tam nejsou nějaké pravopisné chyby, jestli tam jsou dobré nákresy a tak dále. Tohle to všechno může a já si myslím, že by měl dělat tester. Potom testeři jsou taková jako dobrá role, která může vlastně do toho celého procesu vtáhnout zákazníky. Proč vlastně ale by tam měla vtahovat zákazníky? No, protože čím dřív zákazník nebo uživatel, teď záleží, jak to ve firmách máte nastaveno, čím dřív uvidí ten software, který vy vyvíjíte, tím dřív vznáší požadavky, tím levnější a rychlejší je to upravit podle toho, jak ten zákazník to chce. Čili tester, když má takovou tu správnou šťouravou mentalitu, tak může přicházet na díry v požadavcích, nějaké nejednoznačnosti, neúplnosti docela snadno. A tester nakonec, když ten software dobře otestuje, tak může vlastně s tím zákazníkem se nad tím sednout a provést ho tou novou funkčností. A to je vlastně poslední příležitost, kdy tedy lze ještě nalézt a opravit nějaké chyby předtím, než se to dostane na produkci. Testeři by měli, a já myslím, že mohli zaznamenávat svoje osvědčené postupy. To, jak něco otestovali. Nemusí to být žádná obrovská metodologie. Jo, to by taky šlo, ale nebylo by to asi vhodné. Stačí pár poznámek o tom, jak se daná věc testuje, s čím souvisí. Jo, až se to bude přepisovat za 2 roky, budete vy testeři nebo vaši nástupci rádi, že se máte čeho chytit. A takže to je, co můžou dělat testeři. Ty přínosy ke kvalitě, já je vždycky budu strukturovat podle těch 4 bodů, které jsem tam měl na začátku uvedeny. Čili testeři můžou
a mají, to je vlastně smysl jejich práce, poskytovat informace o kvalitě produktu a o tom zbytkovém riziku, čili o tom riziku, které vlastně zbyde v té aplikaci, když se nějaké ty chyby odstraní. Ne všechny se odstraní a ne na všechny se přijde. Co můžou testeři dělat? Měli by podávat systematické podněty ke zlepšení a rozvoji. To je podle mého nezastupitelná role. Nejenom, že říct v téhle aplikaci, na téhle obrazovce je takováhle chyba, ale trošku se zamyslet nad tím, a to je vlastně už řeč i té normy ISO 9000, zamyslet se nad tím, jak můžou existovat takové procesy v té firmě, které dovolily vznik takovéhle chyby. Jo? Testeři jsou vlastně u jádra té věci a měli by tohleto reportovat dál nebo výš. Samozřejmě ta práce těch testerů nepřímo přispívá ke kvalitě produktu. Typicky je to ta funkční vhodnost, kompatibilita, použitelnost a tak dále. Říkám nepřímo, protože oni jenom upozorňují na tu nekvalitu, ale oni ji nějak neopravují. No a spokojenost a důvěra zainteresovaných stran, pokud trošku přizvete ty svoje uživatele nebo zákazníky do toho vývojového procesu, oni budou určitě spokojenější a budou spokojenější i ty vývojáři, protože potom, po té, co 4 měsíce vyvíjí novou funkčnost, pak to s velkou slávou se předvede zákazníkovi a on řekne, a to já jsem vůbec nechtěl, tak to je jako docela velký zdroj frustrace, takže pokud se tohleto zjistí po 14 dnech vývoje na nějakým prototypu, je to jedině lepší. Tak, to byly, co může udělat tester pro kvalitu. Vývojáři, to je role, kterou vůbec nebudu představovat, jenom řeknu, co zase mě napadlo, jak by vývojář, jeden sám o sobě nebo dva, kteří budou mít takovouhle touhu dělat kvalitnější věci, co by mohli dělat. Takže můžou se revidovat navzájem kód. Prostě Pepa něco naprogramuje, Franta se na to podívá. Jo? A má to mnoho, mnoho dobrých důsledků. Jednak tam může odhalit nějaké chyby. A za druhý, on se trošku v tom naučí se vyznat. On se s tím seznámí. A potom, až Pepa bude na dovolený nebo někde a Franta tam bude muset něco změnit, upravit, on už bude vědět trošku líp, jak. Musím říct, že tohle je věc, která se u nás dělá. Dělá se tam dost a podle mého názoru je to jedna z nejlepších věcí, kterými optimalizujeme ten vývojový proces. Potom vývojáři by mohli a podle mojeho názoru měli vytvářet jednotkové testy, to jsou unit testy, že jo, otestovat úplně tu základní funkčnost, aspoň jeden dobrý průchod. Podle mého je to věc stavovské cti vývojářů, že jenom něco nenaprogramuje naslepo a nehodí to testerům, oni si tam ty chyby najdou. Najdou samozřejmě, o to nejde. Měli by vývojáři psát dokumentaci, samozřejmě vývojářskou, nikoliv uživatelskou, na to jsou jiné role, ale udělat si nějakých pár poznámek, nějaké schémátko o tom, jak je ta daná funkčnost navržena, nemusí to následovat nějakou složitou metodologii. Jo. Jednoduchá schémátka, poznámky. Používat kontrolní a refaktorační nástroje. Jo, existuje spousta nástrojů na tohleto, většinou mají příponu Lint a spousta dalších je, které vám řeknou, že prostě tenhle kód máte moc složitý a tohleto je nečitelné a tady máte nějak moc málo komentářů a tak. Málo to stojí, že jo, tahleta kontrola. A občas má dobré výsledky. Vývojáři by taky mohli, zvlášť když je jich víc na jednom produktu, a to je, dneska se asi nepíšou tak jednoduchý software, že by to napsal jeden vývojář. Vývojáři by měli dodržovat, vytvářet a nějakým způsobem taky upravovat svoje pracovní postupy, čili nějaký coding standard. Jestli tedy ty proměnné začínáme velkými písmeny nebo malými ty identifikátory a tak dále, když tomu přijde někdo další, aby se v tom vyznal poměrně rychle. A vývojáři by mohli, pokud mají tu možnost, úzce spolupracovat s testery. Myslím si, že
Je to jedna z velkých deviz, vlastně dobré vztahy mezi vývojáři a testery, když ty jedni druhé nevnímají jako jakousi konkurenci nebo kontrolory nebo ty, kteří dělají chyby. Jedni od druhých se prostě můžou učit. Obvykle testeři ví méně o tom, jak to má fungovat, a vývojáři ví méně o tom, jak to opravdu funguje. Jo, a takže když si ty znalosti předají, je to rozhodně lepší. Tak, potom je další role. Já dám zase, dělám malý kvíz, kdo má ve své společnosti dokumentaristu technického. Tak, to jsem si připravil těch pár slajdů dobře, nikdo nezvedl ruku. Já jsem tuhletu roli chci primárně představit a samozřejmě i říct o tom, jaké přínosy může mít pro kvalitu. Takže, kdo to je dokumentarista? Já vždycky někde najdu nějakou definici, pak s ní nejsem spokojen, tak to stejně vlastními slovy opovídám okolo. Takže technický dokumentarista je profesionální autor dokumentace a má dokumentaci shromažďovat, uspořádat a rozšiřovat, a to nějakou formou, která je srozumitelná těm jeho potenciálním posluchačům. V angličtině se tomu říká technical writer, obvykle téhleté roli. Tak, já ji tedy trošku víc ještě představím, co dokumentarista dělá. Tady vidím, že mám nějaké trošku uřezané, ale jo, jenom naštěstí málo uřezané řádky. Takže dokumentarista nikoliv překvapivě vytváří a aktualizuje dokumentaci. Co už může být překvapení, že ne každou. Dokumentaci pro vývojáře nejlíp napíše vývojář. Jo. Dokumentaci pro testery nejlíp napíše tester. Například. Ale dokumentaci pro koncového uživatele nenapíše nejlíp koncový uživatel. To musí udělat někdo, kdo má dostatečné technické vzdělání a povědomí, ale zároveň jaksi nestratil schopnost mluvit lidským jazykem. Takže tam je právě místo pro dokumentaristu v psaní uživatelské dokumentace. Případně tu mám ještě napsáno třeba nějaké pomocné obchodní materiály, třeba soupis technických vlastností produktu, který ale je podán poměrně netechnickým jazykem. Tak to je docela pole působnosti pro dokumentaristu. Potom taky může a měl by sepisovat a revidovat tu stávající dokumentaci, a ohledně té dokumentace, kterou on nevytváří, tak může dělat spoustu dalších věcí. Například by měl stanovit její nějakou strukturu, kostru, může ji revidovat, může testovat dokumentaci. Doufám, že už vás nepřekvapuje sousloví testovat dokumentaci po té, co jsem tady měl plamenou řeč o testerech. Navrhuje koncepci dokumentování, pokud není ještě stanovena. Tak, a jak by takový dokumentarista ke kvalitě mohl přispět? Samozřejmě on je zacílen na zákazníky, na uživatele. Jo. Potom měl by efektivně uspořádávat informace, nejenom v tom jaksi mikroměřítku, že by měl vytvářet nějaké dokumenty, ale vůbec to, jak budou dokumenty organizovány někde na interní wikině, jak budou třeba pojmenovány adresáře, aby tam každý našel rychle to, co tam hledá, to je potřeba. Tím, že se dodá k produktu nějaká dokumentace, tak to zvýší jeho použitelnost a udržovatelnost, čili možnost nějakých změn. A to pochopitelně vede ke spokojenějším zákazníkům, možná i kolegům, kteří obdrží méně v uvozovkách nejapných dotazů od uživatelů, jak co to vlastně má tohleto dělat a jak se to ovládá a mně to nejde. Tak a poslední role, kterou bych chtěl zmínit, je sekundární podpora. Co to je? Nebudu číst definici, je to vlastně technická podpora zákaznické podpory pro ty záležitosti koncového uživatele. Čili zákaznická podpora si neví rady s něčím, s čím kontaktuje uživatel, neví si s kým rady po technické stránce,
předá tenhle ten případ technikovi, specialistovi, ten případ vyřeší, nějakým způsobem vrátí. Ten algoritmus tadyhle je zhruba naznačen. Samozřejmě není to jenom nějaký řešitel, on si ty informace musí aktivně dohledávat. Musí vlastně z toho lidského laického jazyka to přeformulovat, třeba to zadání pro techniky, pokud není sám schopen tohleto zvládnout. Jo, čili projde databáze, podívá se do dokumentace, jak to má fungovat, zkusí si zreprodukovat chybu a potom udělá dobré, přesné hlášení, se kterým se může zabývat programátor nebo systémový administrátor. A samozřejmě by taky neměl nechat ty záležitosti zapadnout. Jo. Tak, co sekundární podpora, čím může přispět ke kvalitě? Takže jednak je zacílena na zákazníky, může propojovat tím oddělení, protože vlastně s principem svojí činnosti je někde mezi helpdeskem a technickým oddělením. Jo? Čili může vlastně budovat tím dobré vztahy ve firmě. Nestratí se podněty ke zlepšení od zákazníků. Ta technická podpora by s nimi měla pracovat a upozorňovat. Podívejte se, zákazníci mají spoustu problémů s touhle funkčností. Jde tam o úsporu kapacit vývojářů a administrátorů a větší použitelnost toho produktu. A to, co teda tady je uříznuto, tak přispívá ke spokojenosti tím, že rychleji a účinněji řeší ty technické potíže zákazníků. A pak to samozřejmě působí i ve smyslu nižší frustrace té zákaznické podpory, která si s tím opravdu nemusí po technické stránce vědět rady. Takže to byly vlastně představení těch čtyř takových relativně typických rolí, nebo rolí, které by měly být typické v technologické firmě, a toho, že každý pracovník v té roli si myslím, že může udělat docela dost pro to, aby přispěl ke kvalitě a tím i ke spokojenosti všech zainteresovaných. Čili já bych se rozloučil s heslem, že každý může pro kvalitu něco udělat. I byk by to byl ten pěšák. Děkuju vám za pozornost. Tak, dotazy k testování kvality. Tomáš Hálák, 24. Tomáš Hálák, dobrý den. Já se chci zeptat, při testování kvality softwaru určitě neodmyslitelně by tomu měla patřit i testování bezpečnosti, zejména třeba u webových aplikací, nějaký cross-site scriptingy a testování jako oprávnění přístupu k různým objektům a podobně. To máte zahrnutý v těchto plánech, nebo to řešíte nějak jakoby odděleně celou tuhletu problematiku? A případně jakoby ještě by mě zajímalo, jestli dokážete odhadnout nějak procentně nebo kapacitně, jakou část toho času a energie, kterou věnujete té kontrole kvality, věnujete právě té otázce bezpečnosti. Děkuji. Tak my to úplně konkrétně to v CZNIKu máme rozdělené, takže vlastně testování bezpečnosti se zabývá speciální tým, jehož představitelé jste tady odpoledne viděli. Ono totiž samozřejmě, že bezpečnost je jedním z atributů kvality softwaru, ale je to tak specifická a rozsáhlá oblast, že obvykle se ani po testerech třeba nepožaduje to, aby uměli testovat jaksi bezpečnostně, že na to jsou opravdu speciální testeři a to bezpečnostní testování probíhá v jiném jaksi týmu. Čili obdobným způsobem máte jiný tým, který obdobným způsobem se zaměřuje pouze na bezpečnost a testuje toto. Dobře, děkuju moc. Dobrý den, Tomáš Balek. Já se zeptám, vy jste tady zmiňoval vlastně testování hodně a že ten vlastně tester může zapojovat zákazníka. Nevyplatilo by se v těch případech spíš vlastně využít na začátku nějakého UX designera, který by pomohl s tím zákazníkem to vytvořit a až pak následně testovat, jako než to 10x opravovat, tak to jednou vymyslet a pak už méněkrát to opravovat.
Děkuju. Kdybych měl odpovědět jedním slovem, odpověděl bych ano. Takže já s váma naprosto souhlasím. Je to jedna z rolí, kterou se teď právě taky snažíme zavádět. Jenom bych k tomu přidal perličku z jednoho ze svých předchozích zaměstnání, že byla redesignována opravdu ošklivá aplikace a museli tam potom vývojáři uměle přidat ty ošklivosti, na které byl zvyklý ten uživatel, prostě protože s tím novým hezkým a intuitivním prostředí prostě se nemohl zžít. Takže ono to taky neřeší to úplně všechno, ale máte naprostou pravdu, že ten první krok by měl být nějaký design provedený profesionálem. Je tady ještě jeden dotaz. Já bych to nechal na přestávku. Máme za sebou docela dost času zase, pojďme se trochu projít, pojďte si dát ještě něco k jídlu, než začne poslední blok a vaše Klimeš je tady k dispozici. Ano. Díky. Děkuju.